Seriál z kouzelnického světa se opravdu nejspíš dává do pohybu. HBO postnulo tento reel na svůj Instagram. Slyšíme zde původní znělku, vidíme původní fond písma a také původní bradavický hrad, který známe z filmu. Hádám, že je to kvůli tomu, že všechny tyto věci jsou ikonické a praští do očí každého i ty, kteří kouzelnickému světu nějak zvlášť nefandí. Osobně mám trochu strach, zanechají li tvůrci všechno tak jako ve filmech. Nechápejte mě špatně, na tenhle seriál se těším hlavně kvůli tomu, že je to jedinečná příležitost přesně adaptovat knihy, jelikož v seriálu je daleko více prostoru pro všechny vedlejší příběhové linky. Podle mě by si tvůrci měli určit, že se chtějí od filmové série odlišit, aby se zmenšila pravděpodobnost už tak nevyhnutelnému porovnávání. To by bylo skvělé docílit tím, že se budou držet obsahu z knih ve všem, kde to jen trochu jde. Nedělat žádné zbytečné změny a věci navíc. Doslova převést na obrazovku všechny romány. Co by dle mého rovněž nebylo od věci je fakt, že by se dali spojit první dvě knihy, možná tři, spíš tři, ve dvě série. Jelikož první tři knihy, zejména teda Kámen mudrců a Tajemná komnata, jsou krátké na to, aby vystačily na celý seriál. Určitě než vymýšlet kontent navíc, který by do dozajista nezapadal do děje knih, raději bych uviděl toto sloučení nebo dost krátké první tři série. Navíc první dva až tři filmy adaptovali knihu dost slušně a změn tam nebylo až tolik, i když i zde byly věci, které bych rád viděl, třeba to, jak pan Weasley dá co proto Luciusi Malfojovi. Pojďme se společně podívat na to, jak by podle mě měli tvůrci postupovat a taky třeba to, kdo by podle mě mohl hrát určité role. Knihy by se podle mě měli tvůrci držet i při vybírání herců. Je mi jasné, že pro všechny jsou herci z filmu ikoničtí a tak by to chtělo vybrat případně upravit herce přesně podle knižní předlohy. Například Ron je vyšší a hubenější a má více pich. Harry v knize má zelené oči a větší rozcuch a Hermione v knížkách ošklivější než Emma Watson dokáže být. Opravdu mi to přijde jako jediný způsob, jak tento seriál udělat dobře. Budeme-li hodně fantazírovat, mohlo by se jednat i o animovaný seriál, díky čemuž by právě přesný vzhled lokalit a postav byl zabezpečený. Animovaný seriál by byl jistě méně porovnávaný s osmi filmy, jelikož se jedná o úplně jiný druh studiové tvorby, nebo produkce, nebo jak tomu chcete říkat. Díky animaci by se lépe kontrolovalo všechno. Netlačil by tvůrce čas kvůli tomu, jak děti rychle rostou a je fakt, že schánět náhrady za herce obzvlášť ze snulé, bude oříšek. A hlavně fanoušci se obávám neakceptují nikoho jiného, což jim úplně nezazlívám, ale osobně jsem ochoten si zvyknout na nový cast, bude-li se tým tvůrců knihy držet jako klíště. Vrátím se ještě k té animaci. Myslím si, že o animovaný seriál se jednat nebude, alespoň ne teď. Nedostatečná prodleva mezi filmy a tímto seriálem by taky mohl být problém. I když si troufnu říct, že i kdyby se mělo začít točit třeba až za 10 let, ničemu by to podle mě úplně nepomohlo, jelikož tyhle filmy nezestárnou zdaleka tak rychle. Tak jako tak se porovnávání nevyhneme. Znovu se vracím k preciznímu skopírování knihy. To odliší seriál od filmu nejvíce. Představte si, že bychom konečně viděli všechny vzpomínky na Voldemorta. Půlnoční duel, backstory pobertů, mistrovství sítové fanfurpálu, viděli bychom, jak vypadá kouzelnická nemocnice a třeba bychom také viděli vítězství fanfurpálového poháru pro Nebelvír. Došlo by zde doufám také k upřesnění charakteru, jelikož Ginny, Ron a Hermiona například mají jisté problémy. A to hlavně ten, že Hermiona ví všechno, přičemž takovým průvodcem kouzelnickým světem pro čtenáře, a samozřejmě pro Harryho, je logicky spíš Ron, jelikož jako kouzelník na rozdíl od svých společníků vyrůstal. Scénárista Clovis byl jaksi posedlý Hermionu a strašně bylo cítit, jak chce, aby její charakter skončil s Harrym. Budou-li se tvůrci soustředit na knihu, tak i tyto neduhy by měly být pryč. Tvůrci mají obrovskou příležitost a je fakt, že možná i poslední, protože ať chceme nebo ne, se světem kouzelníků je to nahnuté jak skrz autorku, tak fantastická zvířata, o kterých jsem mluvil minulé, video byste si měli jistě pustit. Jak jsem již říkal, na seriálu bude pracovat HBO, to chce svoji streamovací službu HBO Max konvertovat pouze na název Max. A vsadím se, že hlavním tahákem tohohle rebrandu se stane rebrand Harryho Pottera. Takže ano, určitě jde o slušný tah marketingu a dosti i o cash grab, ale tak koho by to vytáčelo? Kdyby se jednalo o kvalitní sérii, a já osobně se na to těším, alespoň do té doby, než to opravdu vyjde, strašnou naději mi dává Hogwarts Legacy, i když se jedná o hru a podobně, ale prostě je to za mě dost kvalitní obsah. A stojí za to si hru pořídit, pokud jste ji ještě nehráli. Chci tím říct, že i ze světa kouzelníků můžu vycházet kvalitní tituly a pevně doufám, že se k ním tento seriál přidá. Chci vám zde ještě objasnit jednu věc, za kterou je HBO a Warner Bros dost linčované, přičemž to sami nemohou ovlivnit. Velkým ale obrovským problémem je rohulingová jako taková, samozřejmě kdo kdo jiný. Ta je známá tím, že hází klacky pod nohy tvůrcům v podobě vlastnictví práv na postavy z filmu. A také má pocit, že všechno zvládne nejlépe a pak to dopadá přesně jako scénáře k fantastickým zvířatům. Tudíž je dost možné, že Warner Bros. by rádi natočili seriál o pobertech, zakladatelích a všem, o čem jsem tu už několikrát mluvil. A věřte mi, že to, jestli tyhle díla někdy uvidíme, záleží na kvalitě a úspěchu připravovaného seriálu nebo rebootu. Takže o to víc doufám, že se to povede. Uvidíme pak třeba podobný stav, jako má dnes Star Wars, které má spoustu seriálů, některé horší, jako třeba obi ale některé opravdu našlapané, jako třeba Mandalorian. Osobně jsem ze seriálu jak nervózní, tak zároveň úplně načatej a co si budem, načení přebývá nervozitu. Úplně načatá. Cože jsi načatá? Hm. Ať já jsem je která zase naopak bude stoupat s tím, jak se bude blížit první série, která se odhaduje na rok 2025. Tohle by bylo k tomuhle videu všechno, já budu moc rád, když dáte like, koukněte se do popisku videa, je tam odkaz na hezký trička, brzy pro vás budeme mít nějaký slevičky, pokud budete kupovat případně přes můj odkaz, i tak můžete navštívit v jejich e-shop, můžete tam objednat nějaký tričko, Sledujte jejich Instagram, až budou mít spoustu followerů, minimálně s tou uděláme soutěž. Díky moc, v popisku dozmožná už bude i Hero, Hero na který se pomalu budete moc přihlásit. Díky moc za slednutí, mějte se krásně a u dalšího videa zase. Naschledanou.